Dobrý den, milé děti. Vítejte na hodině Českého jazyka a kultury v první třídě. Jmenuji se Maja Burger a budu vaší učitelkou. Dnešním tématem jsou Velikonoce. Nakon današních sáta ove video lekcie můžete ispravno jmenovat symbole češko-uskrzeno češkom jazyku. Moći ćete ih također ispravno pročitati. Također ćete povezivati sliku i pisani oblik riječi. S razumijevanjem ćete reagirati na verbalni poticaj, odnosno na vrlo jednostavne rečenice o osnovnim obilježjima Češkog uskrsa. Na kraju ćete prepoznati likove pata i mata iz čeških animiranih filmova i rado ćete ih gledati. Kreativno ćete se izraziti izrađujući uskršnju čestitku i znati ćete čestitati uskrs na češkom jeziku. K dnešnji hodinje potrebujete nejaké pomůcky, potrebujete pastelky a čtyři papír a tušku. Je jaro. Na jaře slavíme velikonoce. Malujeme vajíčka. Maminka peče sladkého beránka. Kluci řechtají rechtačkou a pletou pomlásky. Také hodí na návštěvu a koledují. Říkají básničku koledu a to dosenou malý dárek. Malované vajíčko, kraslici a čokoládu nebo pombóny. Tak podívejme se teď na symboly českých velikonoc. Co vidíte na fotografii? Co je to? To je pomláska, kraslice, beránek, koleda, mísa vajíček, řechtačka. Tak ještě jednou. Pomláska, řechtačka, koleda, kraslice, mísa vajíček a beránek. Tak, děti, ukážte na to, co říkám. Beránek, uh -huh. pomláska, uh -huh. řechtačka, uh -huh. mísa, vajíček, koleda, kraslice. Ano, to je kraslice. Výborně, super. Poslouchejte, prosím. Jaro, velikonoce, kraslice, mísa, vajíček, pomláska, řechtačka, koleda, beránek. Prosím, poslouchejte a opakujte. Jaro, velikonoce, kraslice, Mísa vajíček. Pomláska. Řechtačka. Koleda. Beránek. Výborně. Tak prosím, opakujte všechno ještě jednou. Právně, výborně, super. Tak, je čas na hru. Hádejte, co je to, co vidíte. Tady jsou zase symboly českých velikonoc, ale jenom malá část. Tak hádejte, co je to, co je na prvním obrázku. Je tam mašle, ano. Co je to? Ano, to je beránek, výborně. Další. Co je to? Ano, to je vajíčko, ale jaké je to vajíčko? Je malované. Takže co je to? Ano, to je kaslice, výborně. Další obrázek. Co vidíme? Mhm. Mm ano, jsou tam stuhy, barevné, co je to? Ano, to je pomláska, výborně. Další, co je to? Hm, ano, to je řechtačka, výborně. Poslední, co je to? Ano, jsou tam vajíčka, jsou to kraslice, ale je to, ano, to je mísa vajíček, výborně, super. Ano, dobře jste to řekli, výborně. Tak podívejte se a poslouchejte úvodní text ještě jednou. Je jaro. Na jaře slavíme velikonoce. Malujeme vajíčka. Maminka peče sladkého beránka. Kluci řechtají řechtačkami a pletou pomlásku. Také chodí na návštěvu a koledují. Říkají básničku koledu a dostanou malý dárek, malované vajíčko, kraslici a čokoládu nebo bombóny. Řekněte, je to pravda? Velikonoce slavíme v zimě. Hmm. Hmm. Je to pravda? Řekněte, ano nebo ne? Kdy slavíme velikonoce? Velikonoce slavíme v zimě? Ne, samozřejmě, to není pravda. Velikonoce slavíme na jaře. Výborně. Další věta. Kraslice, malované, vajíčko. Je to pravda? Ano, to je pravda. Holky pletou pomlásky. Je to pravda nebo není pravda? Hm. Holky pletou pomlásky. Kdo plete pomlásky? Tak to není pravda, ano. Kluci pletou pomlásky. Podle úvodního textu kluci pletou pomlásky. Takže věta holky pletou pomlásky není to pravda. Ale samozřejmě, že dnes holky také pletou pomlásky. Čtvrtá věta. Kluci chodí na návštěvu a říkají koledu. Je to pravda? Ano, to je pravda. Kluci chodí na návštěvu a říkají koledu. Poslední, pátá věta. Maminka peče sladkého beránka. Je to pravda? nebo to není pravda? Ano, to je také pravda. Maminka peče sladkého beránka. Výborně. Tady je velikonoční koleda. Poslouchejte. Hody, hody do provody, já se malý zajíček, Utíkal jsem podle vody, nesl kopu vajíček. Tak tady máte také ilustraci. Máte tady obraz, obrázek. Je to malý zajíček a na zádech nosí kopu plnu vajíček. A také chodí podle vody. Ano. Takže prosím, poslouchejte ještě jednou a opakujte. Hody, hody do provody. Já jsem malý zajíček. Utíkal jsem podle vody, nesl kopu vajíček. Výborně. Tuto velikonoční koledu se můžete naučit na spaměť a můžete na velikonoční ponděli koledovat a říkat tu koledu, básničku svým rodičům nebo prarodičům. Vaším úkolem je také vyrobit si velikonoční přáníčko. Potřebujete A4 papír. Ten papír, prosím, přeložte na půl a udělejte z papíru takové klasické přáníčko. Potřebujete také pastelky a prosím, Vyberte si jeden z velikonočních českých symbolů. Znamená nakreslete symbol českých velikonoc a potom vaše přáníčko může vypadat možná podobné jako toto přáníčko, které vám ukazují. Jak vidíte, je tam pomláska, řechtačka, jsou tam kráslice a také jarní květy. Prosím, nezapomeňte také napsat přání veselé velikonoce. Pro vás jsem ještě připravila interaktivní hru na procvičování nových sloviček. Jako malou odměnu na konci dnešní hodiny se můžete podívat na kreslený film Velikonoční vajíčko. Ve filmu uvidíte, jak Pat s Matem malovali velikonoční vajíčko. Jsem si jistá, že se vám film bude líbit. Tak přeji vám krásné a veselé Velikonoce a uvidíme se někdy příště. Mějte se hezky a nashledanou.